Ahoj, děti! Strana nadepsaná hvězdička 6 je zakončena čtvrtým cvičením. Toto cvičení zvládnete samostatně. Prosím, přerušte video, ale vraťte se, porovnáme řešení. Máte hotovo. Tak co jste dělali? Tady se bez zadání neobejdeme. Nakresli vázu. Nakreslit vázu. Jujda. Tak jo. Tak já to zkusím. Jedna čára. Druhá čára. A teďka to takhle. No a teďka jestli to dokážu na druhé straně stejně. Aby ta váza byla souměrná. Takhle a tady. No, to by šlo. Tak, vázu trošku vyzdobím. Tak, ještě. Tak já jsem nakreslil vázu, ale do vázy. No, takhle prázdná váza, to se mi úplně nelíbí. Já si myslím, že bych do té vázy mohl přidat, ano, nějaké květiny. Tak. To je jednoduché květiny nakreslíme a tyhle ty květiny jsou pro vás za to, jak krásně čtete. Tak tohle je moje váza s květinami a ta vaše. Já si myslím, že je barevnější a určitě povedenější.